Čau, vítejte pod Potítkem u podcastu Na potítku. Připravili Daniel Zezula a David Jirsa, který také pořad moderuje. Čau, vítejte dneska na podcastu pod Potítkem. Je tu dneska se mnou opět Dan, náš zvukař. Čau. Protože teďka už jsme si odbili antickou filozofii s Michalem a teď se pustíme do takového lehčího tématu a zábavnějšího a podíváme se dneska na Harryho Pottera. Ano. Samozřejmě to nebudeme dělat tak, že bychom přeříkávali děj nebo něco takového. Budeme předpokládat, že jste to všichni četli. Ano. Několikrát. Ano, stejně jako my, když jste byli mladí. A budeme se bavit teda o knihách, ne o filmech. Ano, zůstaneme jenom u knih, pokud občas budeš chtít něco říct k nějakému filmu, tak to řekni, ale já jsem to přestal sledovat asi o čtvrté části, protože už okay. To pak bylo takový dost divný. A asi jsem to viděl i ty další díly, ale to je jedno. Myslím, že čím to jde dál, tím jako lepší ty filmy jsou, tak možná by stálo to za to dokoukat. No možná, ale jak víš, jak já nejsem úplně fanoušek filmu. Ano. Mimochodem, Dan je taky pro zajímavost skoro filmový vědec. Ano, skoro. Ano. Tak. No, takže jak jsem říkal, nebudeme se věnovat ději, ale zkusíme si jednak popřemýšlet nad tím, nakolik je to vlastně kvalitní literatura a nakolik je to jenom prostě nekvalitní fantasy. Existují, protože samozřejmě existují dva názory na tohle téma. Jo, spousta literárních vědců Harryho Pottera prostě přehlíží, že to vůbec nebudou jako číst a vůbec se o tom nebudou bavit. Ale potom jsou i literární věci, kteří uznávají, že to má nějaké literární hodnoty. Já jsem někde na pomezí, řekl bych, že to má plusy i mínusy. A potom se podíváme na některé zajímavosti, které jste třeba jako na první pohled z toho nemuseli pochopit. Že Rowlingová si vychutnává takové všechny možné odkazy na antickou literaturu a na antické mýty a na středověkou literaturu. A na závěr jsem si tady ještě připravil nějakých 5 takových diskuzních témat. 5 věcí, nad kterými jsem se zamýšlel a třeba se o nich budu chtít zadem pobavit, protože si nejsem sám úplně jistý, co si o nich myslet. Jo. Takže začali bychom asi těmi mínusy, protože to bude předpokládám kratší, aspoň doufám z naší strany. To by třeba něco vědělo na těch knížkách? Nebo přišlo ti něco, že ti tam štve? Nebo Já z toho teďka znovu sjíždím všechno, teďka jsem v půlce 6. knížky a já to teda čtu v angličtině a mě tam na tom docela irituje, že ona má jako takovou hrst frází, který, nebo obratů, který jako neustále používá. Ano, Hermiona se zašklebila. Ano, ano, je jich tam víc, jo. Já znám teda v angličtině, nevím, jak jsou všichni. Ale je jich tam prostě jako takový docela malý množství, který jako se neustále prostě opakuje. Ten styl jako je takový dost repetitivní. Tohle je pravda, mimochodem mělo to i pozitivní stránku, kde asi si taky pamatuješ. Jo, my jsme oba dva generace, která vyrůstala víceméně stejně s Harrym Potterem. Jo, když nám bylo 12, mu bylo 12, když nám bylo 18, mu bylo 18. A asi od 4. dílu, když už to byla senzace, tak my jsme vždycky čekali na internetu napjatě, až vyjde další díl. Mm-hmm. Že? A zároveň se začaly objevovat fanfikce. Mm-hmm. A některé docela kvalitní. Mm-hmm. A teďka tam byl jako problém pro nás i poznat, co vlastně je skutečně nějaký jako crack, nebo co jako skutečně uniklo od té Rowlingové, a potom co je fanfikce. Ano, ano, ano. A bylo poznat podle toho stylu, co je fakt Rowlingová. Jo. No, přesně podle těch frází, že jsi věděl, jako kdy se hodně šklebějí ty postavy, což Já jsem to nikdy, já jsem vždycky věděl, jako, že to někde něco uniklo, protože mě o tom říkali jako spolužáci a tak, ale já jsem to nikdy nesledoval, protože já jsem vždycky čekal si, počkal si na tu knížku. Jo, jako nějak jako já jsem si to asi nechtěl kazit, tím, že stejně jako si třeba nečtu recenze na film, než se na ně jdu podívat. Jako prostě jako s čistým štítem si na to podívat, nebo si přečíst tu knížku a teprve potom. Protože když ti něco unikne, že jo, tak potom jako něco unikne před tím, ty si to přečteš, tak začneš jako moc přemýšlet, tak nějak jako mě to potom pokazilo. No, pravda je, že příchod internetu už zkrátka těm spoilerům byl hrozně těžký se vyhnout, no. Jako naštěstí to vycházelo v době, kdy ještě ten boom si myslím u nás nebyl tak jako velký. No. Jako, myslím si, že to přišlo tak v průběhu, ale ještě třeba u nás doma, my jsme prostě v té době měli ADSL a prostě připojoval se z 20 minut večer a aby se prostě začetoval s kamarádama. A jakože jsem neměl jako moc prostor to googlit. Yes. Jako. Já si myslím, že první kniha, na kterou jsem fakt jako čekal, bylo už Ohnivý pohár. 4. Takže jakože už to dost
No tak jasně, jako tak sedmička ta vyšla, kdy vyšla? 2007? Nevím, je to možný, tak nějak. 2007, 2008? Hmm. Tak to už jako samozřejmě bylo rozjetý dost. No, jasně, no. Jo, tam si pamatuju jsem tu sedmičku, že už jsem četl v nějakém neoficiálním českém překladu. Jo, já myslím, že šestku a sedmičku jsem taky měl, ale že jsem to, že jsem to nakonec nečet. Jsem si říkal, že si radši počkám na ten oficiální překlad. Si pamatuju, tam byla taková třeba zrůdnost překladatelská. Tam jeden ten kentaur se jmenoval Bane, že jo? Mhm. A tam to prostě, on tam v závěru úplně, jak jsou v tom lese už, tak on tam na něj zakřičí Hagrid něco jako Bane, ty parchante, ty jsi nás zradil, že jo? Mm-hmm. A ono to bylo přiložený jako sakra, ty že jo, protože Bane je nějaká jo. jako kletba, že jo, anglická, no, frateštině. Je to, ano, to byl jeden z dalších důvodů, proč jsem jako ty překlady nečet, protože tenkrát jsem anglicky neuměl natolik, aby si to přečet v originále. Přesně a, tak, no. A ty překlady fanouškovský byly dost jako otřesný a nechtěl jsem si to úplně kazit, no. Ano. Tady bychom rovnou měli asi, teda když mluvím o překladech, jako zdůraznit kvality překladu českého. A prosto geniální. No. Jakže překladatel se jmenoval? Pavel Medek. A Pavel Medek. Znáte třeba jako překladatel Červeného trpaslíka, což je další geniální překladatelské dílo. Tam se říká, že je to lepší než originál dokonce, Červený trpaslík. Že tam jako vsunul i vtipy, které tam v originále nejsou. Ale to nevadí. Dobře, takže to byla první věc. Nějaké to negativum, teda řekněme nějaký statický styl, to mě samotného ani nenapadlo. Si myslím, že to prostě patří k té autorce. Ale... Jako ono tě to přestane, nebo přestaneš tam jako slyšet, že je to jednoduchý, dokud to nejsou, protože ona jakoby, jo, že třeba v té angličtině má něco, že někdo byl, já nevím, naštvaný as ever. Mm-hmm. Jo? Ale ona to opakuje jako na každý stránce, je to prostě jednou ta fráze tam je. Jo, takhle. Vždycky, jo? Že to furt opakuje a mě to už potom vždycky čekám, kdy to tam zase objeví. Aha, to jsem se nevšimnul. Já teda paradoxně jsem to četl nejčastěji v němčině zas pro změnu, protože jsem němčinář, ale tam jsem si to nevšiml. Možná to překladatelé odstranili, třeba i v té češtině. Je to možný. Je to možný, že to jako je rozmělněný víc, jednou přiložený tak, po druhý onak. Mm-hmm. Těžko říct. Těžko říct, no. Takže to je jedna věc. Tady druhá poznámka moje, opět nevím, jestli to je mínus, nebo jestli to je normální, ale že ty knihy nejsou konzistentní. Když srovnáš jedničku a sedmičku, tak jednička je taková naivní pohádka a sedmička už je psychotriller, že? Jasně. Pomalu. Není to určitě. Já teda jako nevím, já třeba nesleduju úplně Pottermore. Nevím, jestli víš o tom webu. No asi nějaká fanouškovská. No to je přímo rollingovský. Mm-hmm. To je server, kde Rowlingová pokračuje vlastně to, vydává tam různý jako, jednak knížky jako e-booky, digitální knížky a na prodej normálně různý jako krátký ty a potom tam jsou i jako články přímo o historii toho fikčního světa. Toho fikčního světa a tak. Takže já to jako úplně nesleduju, ale takže nevím, nebo ty rozhovory a tak, který prostě ona vydává, tak nevím. Ale myslím si, že z toho je poznat, že v jedničce a ve dvojce to psala jako ukončený dílo i tím, že prostě to je ukončený dějově a jako neslibuje to žádný pokračování. Mm. Samozřejmě Voldemort, jasně, ale jako ten děj to, ale ve trojce na konci tam vlastně to končí tím, že uprchne Pettigrew. Mm. A tam už je jasný, že to musí nějak pokračovat ten příběh, že od trojky dál mě přijde, že už to jako začala si promýšlet dopředu. To mě taky zajímalo, třeba opět nemá smysl jako řešit psychofyzického autora. Ale když třeba na začátku Hagrid přiletí na té motorce, kterou si půjčil od Siria Blacka, jestli už tenkrát měla Rowlingová v hlavě celý ten příběh s Siriem Blackem a s létající motorkou. To jsou takové spekulace. Hmm. Samozřejmě jsou už v jedničce třeba ty jména, ke kterým se dostaneme. Tak už jakoby nějakým způsobem napovídají charaktery těch postav, který vlastně zjistíme až třeba v šestce, v sedmičce. No, jasně. Jo? Ale takže asi nějaký jako nějakou tušení jakou ty postavy hrajou roli v tom ději měla, ale myslím si, že jako v jedničce jsou věci, které potom třeba se jako vyloženě vyvrací, věci, které se stanou později. Jasně, různý pravidla toho světa, zákony třeba a takovýhle věci. Jo. Druhý případ je třeba ten deník Toma Riddleho, že vůbec jako si dost pochybuju, že původně to byl jako ten Vitéal. No, jasně. Jedna věc taky, o které pochybuju. No. Dokonce teďka jsem narazil na to, že Harry vlastně, to byl další věc, že když Harry v pětce začne vidět ty... Testrály. Testrály. Mm-hmm. A samozřejmě první věc, co jako
všichni řekli, že viděl umírat svoje rodiče, on se mu o tom zdá. No. Jako, jo. A hlavně na konci čtyřky viděl umírat Digoryho. No, ale tak na konci čtyřky začne, nebo na konci čtyřky by měl začít vidět Testrál. No, ale ještě tam je scéna, kdy odjíždějí tak, bez Testrálu. Ano, na konci čtyřky je, ve filmu to není, ale ve čtyřce, v knížce je vlastně na konci, že tam jsou ty počáry bez koní. No. Přitom už je měl vidět. No. Přesně tak. Takže nevím, jestli to vymyslela až potom, co dopsala čtyřku. Nebo jí to uteklo. Myslela Testrály. Jako, víš, tak je otázka, jako jak, to samozřejmě jsou spekulace, jako jak zakomponovala Testrály do toho příběhu. Protože oni tam jsou v podstatě, když si jako vzpomeneš na to, jak je vystavená pětka, tak oni tam jsou jenom proto, aby se na konci mohli dostat do Londýna. Ano. Takže je dost možný, že jako vložila, až když psala pětku. Je to možný a tady k tomu mám zase dvě poznámky a obě jsou de facto mínusy. První věc je, že existuje teorie fikčních světů. Velice komplikovaná v literární teorii, ale dá se shrnout velice jednoduše. Dá se shrnout tak, že když ty jsi spisovatel a tvoříš nějaký vlastní svět, tak v něm můžou vládnout jakýkoliv pravidla ty určíš. Mm-hmm. Můžu tam být roboti, můžu tam být lítající stromy, můžu tam být mluvící tenisové rakety, ale ty se potom musíš těch pravidel držet. Mm-hmm. A Rowlingová tvoří komplexní, složitý fikční svět, v něm ale neplatí jeho vlastní pravidla. Mm-hmm. Což už je chyba. Jo, není problém, že stvoříš svět, kde prostě uděláš kouzlo tím, že proneseš něco a mávneš žulkou, ale problém je, že si to samo sebe vyvrací. Mm-hmm. A druhá věc, kterou jsi zmínil se Stralama, víš, čemu si říká princip Deus ex machina? Mm-hmm. Tak to můžeš říct, protože ne každý. No, když se stane něco, co jako posune děj kupředu, ale ta příčina, která ho způsobila, tak se zjeví jako z ničeho nic. Přesně tak, jo. Něco z ničeho nic a většinou ve prospěch hrdiny. Tak, aby se příběh mohl posouvat dál. Víš původ toho slova, jak to vzniklo z antického dramatu? No, radši to řekni. Jo, to je Deus ex machina, znamená Bůh na stroji. A totiž v antickém dramatu tam vždycky došlo k nějaký prostě krizi, kolizi a jako ze stropu na té scéně se spustil stroj a v něm byl jakoby Bůh, který udělal nějaký ten zásah a tím se to posunulo dál. Aha. Jo, a ten Bůh na to měl pravomoci. Protože on to byl prostě ten Zeus antický, který prostě může proměnit člověka v prase nebo tak a je to v pořádku. A to je ten princip Deus ex machina, je hrozně častý u Rowlingovy. Mm-hmm. Ty jsi to zmínil s těma Testrálama. Oni jsou tam proto, aby je mohli odnést z Londýna. Mm-hmm. Jo? A stejně tak kdykoliv je Harry v nějakém průšvihu, tak na poslední chvíli ho něco zachrání. Mm-hmm. Jo? Tohle samozřejmě je starý klišé, který známe úplně ze všech žánrů a filmů i knih, že prostě na poslední chvíli přestřihne ten hrdina správný drátek u bomby a ono nevybouchne, nebo James Bond v poslední vteřině zabrání odpálení bomby. Jo, přesně tohle samý se děje i v Harry Potterovi. Jo. Tohle je klišé, který je samozřejmě divácky vděčný a zároveň je dobré, že existuje i proto, že potom ho autoři můžou nečekaně porušovat. Mm. No. Když úplně odskočím stranou a abych jako ukázal, jak funguje porušování toho klišé Deus ex machina, pamatuješ si film Zachraňte Vojna Réna? Mm-hmm. Pamatuješ si tu scénu už úplně skoro v závěru, jak s tím Němcem, který ho předtím pustili, jak tam vedou tu bitvu z noži? Taková ta klasická přetahovaná, kdy ten padouch jakoby se ho snaží zapíchnout a on ho drží oběma rukama? No, jako takových scén jsem viděl spoustu, ale zrovna na tuhle Brianovi si nespomínám. Jak to vždycky dopadne, když padouch hrdinovi drží takhle u hrudi nůž? No tak vždycky ho přemůže. Vždycky ho přemůže. A Zachraňte Vojna Réna, ten nůž pomalu, ale jistě pronikne až do srdce. Aha. Což jsem nikdy jinde neviděl v žádném filmu. Hmm. Je vezmeš úplně klasický kliše a pak ho porušíš. Jasně, jo, vidíš, to jsem úplně zapomněl. Hmm. Což je strašně zajímavý jako motiv, který se dá použít v literatuře a málo kdy ho používají. Hmm. Nebo abychom zůstali u mýho milovaného teďka La La Landu. Nebudeme prozrazovat děj, protože na rozdíl od Pottera předpokládám, že to jste neviděli všichni. A ten závěr, to je taky něco, co nečekáš, že jo? No jasně. Tam prostě to je úplně... To je jasně. Ten film je tak strašně silný pro to, jak končí. Hmm. Jo, kdyby skončil tak, jak čekáš, že skončí, tak si nakonec řekneš, klasický hollywoodský muzikálek. Bylo to hezký. No. Jo, ale takhle si řekneš, tyjo, sakra. No, přesně tak, no. No. Dobře, takže tohle je jedna věc. Jo? Jaký ty pravidla fikčního světa, princip Deus ex machina, který je tam taky pořád. Jo, a hodně pramení problémů z toho, o čem jsme mluvili, že zkrátka ona si tam dodatečně musela domýšlet nějaké věci, které pak přestávaly fungovat. Jo. Hmm. A hlavně, že se je snaží potom jako zpětně vysvětlovat. No. Jakože mně občas přijde, že kdyby prostě jakoby dělala, že to předtím
jako, že nebylo, no, no, tak by to možná dopadlo líp, než když se snaží vysvětlovat, no, zpětně jako některé věci, třeba ten videál, že je deník, no, a tak. Jako. Tam taky klasický případ toho, kdy ona si neví rady s tím, co napsala, no, jsou ty obraceče času, že? Mm-hmm. Kdy ona tam dá vlastně pro zábavu, jakože Hermiona se musí hodně učit, no, no, tak, no, tam poslouží teda jako nějaký ten posun v tom ději. No, já si myslím, že možná opačně spíš. Že nejdřív tam bylo kvůli konci. Jo, takhle. A potom, aby to nebylo jako z ničeho nic, tak ho dala Hermioně po celý rok. Jo, to jo. A tam jde o to, že ty jako, když to čteš po druhý, tak už víš, co se tam děje. No jasně. Tak si vysvětlíš to, že ona jako zmizí na 30 vteřin a tak dál. No, takže jakoby v času vyprávění jako toho fikčního světa, tam je nejdřív to učení, jo, a jo, potom jo, oni to zneužili, mm-hmm, nějaký události. Že já pak si Rowlingová uvědomí, sakra, když s tímhle by šlo udělat úplně cokoliv. No, no, no. Takže no, co s tím udělají? No zničeje, že jo. Náhodou, že jo. Jo, oni je zničejí v pětce náhodou, no, když jsou na ministerstvu, no, ale nevím, jestli jsi četl Cursed Child? Ne. Ne. Respektive nedočetl, nebavilo mě to. Jo. To možná nebudu spoilovat, to je ještě docela novinka. No, tam ještě nespoiluji. Dobře. Tam taky jako dojde řada na obraceče času, mm-hmm, taky se to tam řeší. Jo, jo, jo. Mimochodem, měli jsme upozornit už na začátku, ale tento díl obsahuje zásadní spoilery ke všem 7 dílům hry o Pottera. Ano. S výjimkou Prokletého dítěte. Ano. Ale pokud sledujete Big Bang Theory, teorii velkého třesku, tam už taky to vyspoiluju některé věci z šestky. Aha. Ne? Nesleduješ? Nevadí. Ne? Pojďme zpět k hry Pottera. Počkej, šestka je... Šestky hry Pottera. No, tak to budeme spoilovat. No ne, ale že v teorii velkého třesku už to taky je tam takhle vyspoilovali. Kdyby vás to zajímalo, Brumbál umře. Ano. Dobře, no. A sedmičce zemře Dobby. Mm-hmm. No, Dobby to je taky charakter. Hrozně lidí ho má hrozně rádo, mě vždycky strašně iritoval. Mě taky vždycky strašně iritoval. Tak to jsem rád, že jsme se shodli. Mě třeba nejvíc irituje Harry. No, dobrá další otázka. Přijde mi jako strašně... No, zkus to sformulovat. Nevím, nechci říct nějakou blbost. Jak to by přijde, v čem tě irituje Harry? Mě zaprvé irituje v tom, že furt jede takovýho toho super kladěse, jakože za žádných okolností by neudělal nic jako zlýho, a zároveň on dělá strašnou spoustu sviňárem. Hmm. Jeden příklad za všechny, v 7. díle on použije kletbu Cruciatus, že jo? Hmm. No, v špětce se ji snaží použít. Dokonce. Na, jo, ale pozor, Beatrix. Tam je zásadní rozdíl, bude v 5C, použije v afektu proti Beatrix, která právě zabila jeho vlastně jedinýho člena rodiny. Hmm. Zatímco v 7, pamatuješ si okolnosti, kde je použije? Ne. Když ta jedna, smrtěcká, slovně urazí McGonagallovou. Fakt? Takže on kvůli slovní urážce ji mučí. Jo. Víš, sedmičku, teďka jsem v půlce šestky, sedmičku už jsem četl dávno. Jo. Že jsem se k ní nedostal. No. Ale, no, a jo, a mě třeba jako štve, že on je, jakože Hermiona je tam jediná taková, jako z nich, že si dokáže dát dvě a dvě dohromady. Hmm. Že on, jako je Harry a Ron, teda taky Ron je úplně hloupý, no, že? Jasný, ale jo. Harry, že jedná hrozně jako iracionálně, tak jako zbrklé a, a prostě Hermiona mu něco říká, on ji vůbec neposlouchá, i když má pravdu Hermiona, že jo. A hlavně on má takový ten komplex. On sice furt jako, já nejsem hrdina, no, a zároveň on se staví do té pozice. Nikdo mě nerozumí, nikdo mě nepomůže, no, a furt ostatní postavy mu vnucujou, hele, my jsme v tom s tebou, my ti pomůžeme, ano, a on furt, ne, já to udělám sám. Ano, já to udělám sám, jasně. Já vás nechci vy tomu nerozumíte. No ne, tak on říká, já vás nechci ohrozit, že jo, ale... No ne, no tak ale třeba na začátku pětky, tak se řve potom Rona s Hermionou za to, že oni jsou v tom, že jo. V headquarters. V ústředí Fénixova řádu, a že on byl ten, kdo bojoval. A on byl to. A proč on, když to všechno dokázal? Tak, no. Na druhou stranu pětka, tam jako jedno z hlavních témat je puberta, že jo? No jasně. A v šestce taky, že? No, že tam řešej furt, kdo s kým chodí a kdo se s kým. Ale to mě, víš co, to mě nevadilo asi. Mě spíš jako, nebo takhle, mě obecně ta postava Harryho Pottera jako nevadí jako postava. Mě spíš irituje prostě to jeho chování, ale jako nepřijde mi, že by byl nějak jako nekonzistentní nebo něco. Jako myslím si, že prostě je to normální puberťák, jo, chová se tak jako asi většina prostě populace. Jako jo, no. Jakože Hermiona tam vystavená jako extrémně chytrá postava, ale já mě třeba jako považuji se za chytrý a mě třeba víc jako baví ta Hermiona, no, než ten Harry, jo. A taky nejenom, že je chytrá, ale ona jako, ty jsi to možná už říkal, ona je jediná racionální. No, že jako dokáže prostě přemýšlet dopředu, jako o věcech. Ale i ve vztazích třeba, že jo, nebo takhle, že ona jako je jediná, kdo se tam v něčem vyzná.
Což nás posouvá k dalšímu problému, který souvisí s tou nekonzistencí, totiž že první knížky byly pro děti a to je absence jakýkoliv erotiky. Nebo čehokoliv. Čehokoliv jako dospěláckého. Čehokoliv dospělýho, no. Jako samozřejmě, že nebudu předpokládat, že to bude nějaká hra o trůny, kde prostě bude vidět explicitní sex a bude se tam močit a tak dál. Jo, ale zároveň prostě nevěřím tomu, že dva 17-letí lidi, kteří se mají rádi, spolu 3 měsíce cestují ve stanu a nic. No jasně. A že na to ani nepřijde řeč. Pokud ještě v 17 řeší, kdo se s kým líbal, a takovýhle věci. Je to celý, ale víš co, ty totiž si myslím, nevím no, třeba to, že prostě v tom hradě, kolik je tam lidí, kolik je tam děce, který jezdí prostě mezi mudly. Říká si mudlové? Mudlové, česky, jo. No. A nikdo z nich nekouří třeba. No vidíš, taky zajímavý, to mě nikdo nenapadlo. Jako nikdo z nich nepije, nikdo z nich nekouří, jako neřeší se tam jako vůbec takový ty věci. Ale vem si, jako mi přijde tohle pokrytecký, protože zároveň Rowlingová je de facto posedlá smrtí, zobrazováním smrti. A vem si, v 7. díle tam je prostě explicitní scéna, kdy vlkodlak prokousne krk té Lavender Brown. Což je důležitá postava, že jo, chodila s Ronem. A pak se to odběde tím, že je prostě zabije vlkodlak. A tohle jako je pro děti. A zároveň není pro děti to, že by, jak říkáš, měli kouřit nebo mít pohlavní styk. Jo, tohle je taky takový zvláštní. Na druhou stranu tady já vždycky říkám, jako Harry Potter není o lásce. No jasně. Co je téma tam Harry Pottera? Lojalita, přátelství, nějaká důvěra v někoho jiného. No dobro a zlo hlavně, že jo? No dobro a zlo taky. Čímž se dostáváme k tomu, že asi to rozdělíme na 2 díly, ten podcast. Protože furt ještě mluvím o tom, co je špatný a nezbývá nám to, co je dobrý. Protože ty říkáš, že ti nejvíc irituje Harry z těch postav. Jako ne, takhle. Asi proto, že je tam nejčastěji. No, asi bych našel postavy, které mě jako vytáčejí víc, ale naštěstí se tam neobjevuje tak často. Jo? Ale z té trojice no, mě nejvíc irituje Harry prostě. Jo. Mimochodem, říkali jsme, že nebudeme zabíjat k filmu, ale nemyslíš, že je taky problém s hereckým obsazením ve filmech? Že ten, jak se jmenoval, ten herec? Radcliffe, že je z nich jako nejhorší herec každopádně a nejméně zajímavý charakter. Já jako jsem ani z jednoho z nich jsem nebyl úplně nikdy nadšený. Ale už jsem tak nějak jako k ním přirost. Vím jako, jak, myslím si, že nejsou jako špatní herci, myslím si, že to hrajou jako dobře, nebo z dnešního úhlu pohledu, ale vím, že když to vycházelo, tak mě to přišlo dost, v některých momentech dost hrozný. Jo. No. Ale už jsem si tak nějak na to zvykl a jako nevadí mi to. Pravda je, že teď jsem řekl, že Radcliffe mi přijde jako špatný herec, to je nesmysl, že Radcliffe hraje výborné věci jako v divadle a tak dál, takže on musí být dobrý herec, ale... Já si myslím, že jo, že herec jako je dobrý. No. Já třeba, co mě nejvíc jako na těch filmech vadilo, bylo psaní, byl scénář. Jako dialogy a tyhle ty věci. Jako myslím si, že třeba jako výprava byla naprosto epochální u všech. To asi jo. No. Jo, jako od prostě lokací až po hudbu. Jako to bylo fakt super. Ale co se týče třeba toho psaní nebo těch hereckých výkonů, tak má to jako svoje pro i proti, no. Ze v těch filmech některých jsou věci, které v knížce třeba nejsou a jsou úplně jako super. Jo. Ty mi třeba jako přijdou lepší. Aha. Jako zachraňujou trošku. Je takhle. Já právě jsem zlomil hůl nad filmama ve 4. díle, kde byla ta scéna, kdy on bojuje s tím drakem, že jo, v rámci toho turnaje. Jo, no to je, 4. díl mi přijde nejslabší ze všech. Jo, protože tam už je to tak úplně od té reality, jako, nebo od reality, od té knížky se to tolik jo. Jako, no. Jo, ale jenom abych to teda jenom pro efekt. Jenom abych to vysvětlil těm jo. Třeba neznalým, tak v originálně v té knižní předloze to spočívá v tom, že Harry prostě kolem něj krouží, pak ho naštve, ten drak se zvedne a on mu sebere to vejce, konec hry. Ve filmu tam je ta 4hodinová scéna, kde oni lítají kolem celých bradavic a ničej je. A no, jako... drak se utrhne ze řetězu, že honí Harryho a Harry pak visí na 2 prstech z věže, jako úplně šílený prostě. Kdy mezi tím opět pravidla fikčního světa, mezi tím by se tam 10krát zjevil Brumbál, který by řekl duberám tum pampům a drak by byl zpátky v kleci. No jistě. Ale to je jedno, no. No ale abychom se dostali k tomu, teda o čem jsem chtěl mluvit ještě, mě ze všeho nejvíc na Harry Potterovi, úplně nejvíc, co mě na tom štve, opět asi z pozice literárního vědce, je Voldemort. Víš proč? Ne. Protože ta postava nemá žádnou motivaci k tomu, aby byla zlá. Proč je Voldemort zlej? Protože se tak narodil. Protože jeho rodiče byli zlí. A protože je ze špatného rodu.
tímhle vlastně Rowlingová říká, že my se rodíme zlí, nebo že se rodíme dobrý a že nemáme, že nemáme možnost volby. Tohle mě strašně štve, protože to prostě podporuje všechny ty, nebudu se pouštět do politiky, ale prostě žádný člověk se nerodí dobrý nebo špatný, že jo. Hmm. Jako vždycky máme volbu být dobrý nebo špatný a Voldemort tu volbu nemá. On je prostě vržený do světa jako zlej člověk a nemůže to být jinak. Protože je z rodu samotného Zmiozela z jedné strany a z druhé strany ten jeho otec Moodla, tam taky Rowlingová se dá záležet na tom, aby ukázal, jak celá ta rodina byly naprostý lidský zrůdy. Hmm. Jo. A přitom Voldemort má jako solidní výchovu, prostě v siročinci. Hmm. OK, ale zdá se, že ten siročinec se k ním chová hezky, že jo. On zlej na vejlety, může tam mít kamarády, ale Voldemort je prostě jenom zlej. Bezdůvodně. Jo, já přemýšlím, jak mluvíš. Jako asi jo, máš pravdu, s tím, že jako pokud má důvod, tak my ho neznáme. No. Jako my nevíme, že jo, my o něm nevíme za stolik z jeho dětství. Jako my jsme představeni jenom tomu, že prostě on už je zlej v tam, že už byl zlej jako dítě. Že už byl zlej jako dítě. Ale my nevíme, jestli tomu předcházelo něco, co... Já myslím, že třeba z těch dialogů Brumbála s tou ředitelkou. No. Takže ona tam jako vyloženě, on je ten šikanátor, který šikanuje ty nevinný děti. No jo, ale že... tak... Ale šikanátorů je spousta, to neznamená, že, že jsou jako zlí, rozumíš? Ale on, jako ne, zlí, ale on jim dělá zlý věci, že on jí oběsí králíka tý holce. No jasně, no ale tak to, jako to až, no jasně, ale ty nevíš, jak, no dobře. Tohle už překračuje hranici běžného dětského šikanování. to je pravda. Ale víš co, že to může, jakože to může být víc věcí dohromady, jako to, že on prostě má ty kouzelné schopnosti a má tendenci jako šikanovat ostatní a jako se to v něm stupňuje. A z nějakého důvodu, který my neznáme. Ale jako my ho neznáme a pokud, jasně, takže on je představený tak, že je zlej. No a zároveň vem si, že celých vlastně 7 let nebo jak dlouho v Bradavicích, on opět má ten nejlepší přístup, bdí nad ním Brumbál, ten, jak se jmenoval, ten bývalý ředitel. Armando Dippet. Dippet a všichni tyhle lidi ho mají rádi a snaží se jako o něj starat. A hlavně je Slughorn, že jo, no, Ciclán. A ani těch 7 let prostě v milujícím společenství. No. To v něm akorát podporuje ještě tu zlobu. No, no. Jo, to spíš, a že hlavně on se tam celou dobu jako chová, no. Že jo, dobře. Ale tohle jenom podporuje ten názor, že on je prostě krysa od narození. Mm. Protože kdyby jako měl problémy třeba v dětství, tak by to z něj tak nějak mohlo třeba dostat to, že s ním pak 7 let zacházeli láskyplně. Mm. No. Jasně, no. Což si myslím, to je pravda. Že je jedna věc. No, a teďka si teda myslím, že zlovím tomu, že už je skoro půl hodiny. Co kdybychom udělali 2 díly, jeden díl, co nemáme rádi na Harry Potterovi a druhý díl, co máme rádi na Harry Potterovi. To zní jako dobrý plán. To zní jako dobrý plán, takže v tímto se s váma loučíme. Mrzí mě, že jsme začali negativně, protože radši bych začal videem, který bude pozitivní. Zvukem. Co? To není video. Jo, sorry, to je jedno. Prostě. Podcastem. Jasně, bylo by to, ale zůstaňte na nalazení, přijde to, to kladný. Ano, ano. V reálném světě to přijde asi za 3 minuty, ale vy budete muset týden čekat. No, hlavně jako jenom chci říct, že my si nemyslíme, že je to špatný. Ano. To, že jsme teďka mluvili o těch záporech, neznamená, že si myslíme, že to je špatný. To bylo jenom hnidopišství. Ano. Tak jo, tak se mějte hezky a příště čau. Čau. Pořad Na potítku můžete sledovat na YouTube a na Facebooku. Více o projektu také na webu www.napotítku.cz.